Obyvatelé a návštěvníci Ústí nad Labem se možná o minulém víkendu připadali, že se ocitli v době minimálně o 30 let nazpět. Unikátní retro podívanou jim totiž zprostředkovali majitelé vozidel, které v 70. a 80. letech hustě brázdili nejen československé silnice. Chabařovický kemp a vlastně celé Ústí hostilo setkání automobilů a motorek vyvolávajících silnou nostalgii. Celý víkend se tady děje páté celostátní setkání pod značkou AICE, majitelů dvoutaktních vozidel východoněmecké značky Trabant, Wartburg, Barkas, Simpson, IFA. Jezdíme po krásách Ústecka, to znamená, dneska přijeli jsme sem na Střekov, společně s Veterán Car Clubem Ústí nad Labem tady pořádáme dětský den, výstavu vozidel. A potom se odebereme vláčkem do Zubrnic, Zubrnická muzeální železnice nás převeze a vlastně všechny účastníky srazu do Zubrnic, kde navštívíme skanzen, muzeální železnici. Poté přijedeme zase zpět, kolonou odjedeme do Trmic, kde navštívíme muzeum železnice té malé, to znamená té modelové. A o tam teď se vrátíme do kempu, kde budeme večer slavit a dělat nějaké ty svoje večerní reje. Po Střekovským hradem proběhla také soutěž elegance. Lidé na roztomilou kolonu 60 stařičkých dvoutaktů, kterým při průjezdem městem velmi pomohl policejní doprovod, mávali a na rozdíl od dob minulých už jim nikdo posměšně nenadával do papundeklů a podobně. Majitelé těchto veteránů totiž své chlouby pokládají za národní technické dědictví a hodiny by vám dovedly vyprávět o výhodách těchto vozů. Stačí být lehce technicky zručný a dokážete si toho Trabanta opravit. Není to tak, jako že dneska, když máte moderního Mercedesa, že se vám tam napíše, chci servis, nerozjedu se. Tohleto auto, i když pojede na jeden válec, tak prostě dojedete. V zásadě se to dá velice rychle opravit. Další věc je, že ta konstrukční genialita těch 60. let vlastně přečkala téměř 40 let vývoje a to, že ty auta dneska pořád jezdí, a spousty jiných mladších ročníků, třeba z 80. let, jsou dávno ve šrotu, je důkaz toho, že prostě ten Trabant i ten Wartburg, to prostě jsou auta nezničitelná. Tohle to je limuzína, nebo teda kombík, Trabant kombi 601, a jináč rok výroby 71. Pořádání přehlídky veteránů velmi ráda pomohla také Střekovská radnice, které se akce výborně hodí do konceptu připravovaného technoparku. My jsme rádi jako Střekov, že jsme mohli podpořit tuhle událost. Myslíme si, že to je v tomhle místě začátek našeho nebo společného záměru technoparku. Tím, že je tady vodárna, tím, že tady je nádraží, že odsud vyjíždí Zubrnická železnice, tak je to ideální místo i v tom dosahu ke Zdymadlům, k hradu Střekovu. Proto, aby tenhle záměr byl životaschopný. Zatím je vše spíše ve fázi vizí a myšlenek. Ke spolupráci na projektu by ale Střekovští rádi přizvali i Národní technické muzeum, Ústecký kraj či destinační agenturu České Středohoří. A například České dráhy už přišly s nabídkou na odprodej pozemků, kde by měl Ústecký technopark stát.